Flek po ovočce umytá, čistě olinka, je v garáž. Čo, ono se to docela leskne. To vyleštit, to bude hezukara. Čistá, připravená a ve středu asi začneme rozvody. Tady je strašně bordel. To musím ještě uklidit. Radši tady za to tím zimička, jo, chodínko moje, malá. Jedna smyčka, rozebírám to teda. Tak jo, to se teda potřebuji. A podíváme se, jak na tam. Já si to můžu rozsvítit, ještě na telefonu, tak. Jak na tom dá? To vypadá docela čistě, ale je tam dost sajrajtu. Tohle turbo se stejně bude měnit, takže to je jedno. Tady taky byl nějaký sajrajt. Ale jinak to je v pohodě, když na to tak podívám. Postupně všechno pryč, protože turbo se bude měnit, rozvody se budou dělat, takže od turba všechno odmontovat. Co půjde, tady odsaď, pak až ze spoda. Takže ještě tadyhle ty dvě trubky. A můžu to dát na stranu všechno. Jo, tady ještě spona, tak to odpojím. No jo, bez brzd. Okolo mě třeba, když... Prostě když mi někdo neotrve, to jde samo. Turbo. Veškerý trubky od turba. Ano, muselo jít dolů světlo. Protože kvůli jednomu šroubku, co drží na intercooleru. Ten taky potom sundám, co je vyčistím. Já tady nejde zase světlo. Tak. No. Intercooler. To je zatím odpojený. Tady to je pryč, ještě zároveň kvůli rozvodům, prostě jak to všechno jde dolů. Největší problém, který taky chci řešit, je, ano, ta manžeta je úplně v piči. Já myslím, že tahle, takže už je taky, už taky není úplně fresh, že budu dělat v obě, no. Protože tahle polosa se koupit nedá. Sundá se ventilviko, vana, všechno se vyčistí, ať je to fresh, čistý, na nový volejíček, na nový těsníčko, na nový rozvody. A do budoucna, teď se to bude dělat. Takže tohle, tady ta druhá hadice, tadyhle ten ekosráč, ten pryč, protože je prostě zbytečný. Tady dole, jak vedou ty trubky, tak dole je čerpadlo. Přesně tady. Tam je čerpadlo, tak to taky půjde pryč. Hned se uvolní trochu místa někde, hlavně tady, bude to vypadat víc clean. A tohle taky pryč. Takže tohleto, celá tato se vede pod sáním, tak to půjde pryč. Zůstane tady pouze tady to cvakátko, aby to obelhávalo to čidlo, že tam něco je. Pak se to odendá úplně, tohle se někde schová a už nebude cvakat vůbec, až se to teda dá k pánovi, co to bude ladit. Tak, svíčky, jo, cívkama, když se to zaostří, prostě jsou krásně pálily, jen ta na třetím, tak ta byla volná, proto jde vidět, že tady je taková okouřina, asi foukala trošku přes ten závit. Vlastně někdo karbon. Ty pičo, já jsem říkal, že tam je a že tam bude. Jo, tady ho je. Jo, proto to odvětrávání nefunguje asi tak, jak má, no. Tohle všechno vyčistit. To bude sranda. Potřebuji nějaký asi koupit sajre přímo na karbon. No, uvidíme. Jdeme se pojít dál, na to zajímavější. Ještě tady rozsvítím.
Jak to, že tyhle jsou takový ne moc hezký, počkej, zkusím, no, otřu si hnát teda. Tak co, podíváme se na řetízek, co? Ty vole, ten je na play úplně v pohodě. Tak nevím, jako jestli ho mám měnit. Ten napíná, no, hele, uvidím. Tohle mám, dokonce budu ho mít 2. No. Tohle má být pružný. No, to ani nezlomím, vole, ani nevohnou, takže těsnění už netěsnilo, protože svíčky byly pod olejem. Dostal jsem olej skrz to těsnění, fakt jako drtek. Jenom ty lehce oleje. Ale předtím, když jsem měnil svíčky poprvé, tak opravdu to bylo, tam toho bylo hodně. Je vidět, že to tady stejkalo. Tady ten byl nejčistší, no nejsuší, no. Nic. Nic. Tady mám strach docela. Nic. Dobrý. Jo, fuj, už jsem se jakože... Tak, no, tak dobrý. Tak ani drážka, nic, v pohodě. Tak spojíme se na to těsnění. Ale já mám dojem, že bude ještě originál dokonce. Tohle těsnění taky. Rozebírání pokračuje. Sekundárně zachytí čerpadlo. Tady už není. Tohle taky ne. Tady se válí. Takže tohle tady se napíchne a ten jde na blow off. A zároveň z toho blow off, který vlastně odfukuje, tak si můžu vyvízt na budík. Takže tam už bude jenom jedno téčko. Takže nic složitého. Jsem vyčistil. Co šlo víko, ještě to teda zkusím, tady nějaké taky ty růžky, co ještě zůstalo, co to půjde. Ale už to začíná být docela čistý. Jsem rád. Tady je ten, řekněme, Egger ventil, nebo princip Eggeru. Už byl taky docela zanešený. Samozřejmě to vypadá. Ale průchozí furt byl. Jo, jak to hezky bylo čistý ještě a těsnění se tam otisklo. Těsnění tam bylo původní. Podle tohohle těsnění budu nechávat od kamaráda dělat záslepku. Když se tady takhle udělá do oválu. A tady nebude akorát díra. Tam bude jenom okroužek na gumičku kolem toho. Gumičky mám, takže jednu mu dám, podle té udělá těsnění. Pak ten okápnu trošku vteřiňáku, nalepím to tam a pak to můžu nasadit na to auto. Šroubky použiju tyhle 2, takže se to udělá vyšší, než by mělo být, protože se potom k sadě prodávají šroubky, ale ta sada stojí třeba asi 400, prostě za jednu záslepku s gumičkou a 2 šroubky, to je docela dost. Tak jsem říkal, že ne, tak se to vyrobí. Dobrá. Pokračování příště.